Takže zdravím lidi při mým dalším třetím dílu našeho nového serveru, je tu můj kámoš Čusbus. Tak jsem rád, že zase se budete nás dívat. Dělali jsme tu pár věcí, můžu vám poukazovat náš nový barák, tady ještě stěnu budeme dělat novou, máme tu postele, trochu jsme si to vylepšili, máme lepší farmu, tady už máme lepší. A teď ukážeme A teď Ano, našel to můj kamarád, když včera tu chodil po serveru a našel tuhle krásnou místnost, je to díky němu. Můžete vidět, tady můžeme už rovnou dělat možná i tady barák, když už tu je taký základ, ale prostě je to tu udělané, prostě jako, jak by jsem to řekl, prostě... Je to krásný. No, úplně tak. Kde jsi šel? A to máš dolů urobený nějaký? No, ale já se nevejdu. A dneska ještě... Paťo, tu je diamanty. Co? Tu je diamant. Jo? Máme diamant. Počkej. A to bude jiný buk. Víš, že tu je sama před sebou diamanty, chlape. A iba. Zrazu toto redstone zmiznul a už ani diamant nebo. Tak toto je úplně hustý. Dneska budeme brát bugy. Bugy server VOV. Tak, a dneskejší části doděláme, aspoň to budeme snažit. Budeme dělat. Dodělat, no, co jsem to chtěl, dodělat stěny na baráku, vnitra. No a já se trochu pousiluji zvýšit naši farmu. No vidíte, máme ji krásnou a náš barák je taky krásný. Tak já budu chvíli dělat farmu a potom vám ukážu, jako můj kamarád bude dělat tohle, stěny, jak se nakonec dopadne. No, půjdu asi tohle, sbírat naši první úrodu. Krása, krása, krása! Ježíš, jsem tak nadšenej. To jo. Oh. A už je úroda? Jo, chlape, už bude aj chlebík. Včera sa nám zázračne pomohlo nájsť jedna z vecí, veľmi dobrá na týmto serveru, ku tomu meso. Môj kamarát to našel, môžeme byť jenom rádi. Tak. No to jsme točili, dělali něco mimo záznam, ale... A to dělá každý. Tak. Môžeme odosť toho, koľko sme mali 8 semínek víc, 4 semínka víc máme. A 11, no co to je vlastne? To, zrní, ne? Pšenica, no. Po slovensky pšenica. Po česky vám to neviem vysvetliť teraz. No, idem to urobiť, počkej, chleba si dělal takhle, ne? Jo. No tak už nevíde. No, máme 3 chleby. Tady máš. Máš to normálně? Já ti dám 2, já si nechám jeden. Máš to? Stone, jeden ale iba. Tu. Aj taký tako. No, inak nemám, budeme musieť vypaľovať. Tak mám začať vypaľovať stone? Jo. Dobre, tak kobl mám nejaký? 4 koble, no to môže fakt potešiť človeka. A nie je to ale... Nie, ja mám stone bridge, nechceš? No tak to chci. Dobre, mám 48 dokonca. Tak to mi dej. Však to meč. A tady máš meč, ešte ho nemáš ani, tu máš, to je kamenný. No, a každopádně chceme ještě zvýšit kapacitu tohoto domečku. Určitě. No, a více izeb. A uděláme ten podzemní barák. A to asi možno ani nedáš jim dělat někdy prostě. Ještě budeme hlavně zlepšovat tenhle. To je také naše. Hlavní sídlo. No. Dobre. Tak. A kde děláte tuto farmu, musíte to postarat. Ja idem toto zohnať, by som chcel zohnať nejaké semínka, ale hlavne by som chcel zohnať aj toto. Nie kukuricu. To druhé je na pesku. Bambus. To je bambus? Vlastne hej. Nevím, co to je. No ale proste z toho bude potom cukr aspoň. Vím, co myslíš. No ja si nespomeniem proste. Nečítajte si, že to je nejaké
A není to se? Není to brať. Tak, to nič, tu nič. No já to budu mít za chvíli, Para, to co ještě tu je? chviličku. To je nějaký hustý. Oh fuck! A do vody jsem spadl, fuj. Cože? Myslím, že to troška osvětlí. No určitě můžeš. Jedím se ti pohledat nějaké. Vypadá, že ten bambus, ten s těžkostí tu najdeme. Kolik natáčáme? 6 minut, ještě chvilku natočíme a potom budeme končit. Já se napapám. Napapej se, napapej. Budeme asi žít jenom z našich semínek, vypadá. Jakých to? Já naděju najít nějaký král mimo záznam až vás. No možno právě budeme mimo zamratík hledat asi, lebo nevypadá to moc dobře. Je to tu moc bledý. Možná, že najdeme nějaký ten bambus. Pojď. A, ovečka. A pojď, stýpni. Jedna vlna. No, půjdeme trochu ďalej. A zkusím tam něco najít. Ale vypadá, že ty semínka budeme muset žít len z těch, co máme. A vždycky, jak se nás zvětší, víš? Jo. Jak budeme v prdeli. Dobře, že jsme nazbírali to. No já se podívám mimo záznam, lebo tohle se mi vůbec nelíbí. To bude dlouhší dobu hledat. Já to mám hotové. Dobrá, tak pomalu budeme končit tímhle dílem, můžeme se podívat, zavřu dveře ještě, tak. Můžeme se podívat na tyhle krásné stěny, které udělal mým kamarád. Mace Fats. A je jaký důležitou? Já taky, hustý. Můžu se kudy šoupnout? Nejde. No, tak každopádně končíme. Určitě. A snad se vám líbil tenhle díl. Na dalším dílu budeme dál pokračovat. Dejte like, odběr nebo napište díky a čau.